smrt zvuk. Jo? Ne, to já pak radši to. To já pak radši to. To já pak radši tam dám hudbu nějak. Co bych dělat? No. Ježíš, no, ani nevím, něco, ne, ne, no, něco, něco, něco na mysli, tam já nevím, co je, to tam bude, no. A jo. Jinej to, co mám, jako normálně, že jsem dělal dřív a tady tohle, to je čistě, no. Thank you.
Thank you.
Hogy te?